Laco Deči. Já jsem uložil tam žebradlo, aby ho neukrad. No jasně, to je co já bych s tím dělal, že jo? Ahoj, posaď se u nás. No, hele, mám tady dárek pro tebe. Ano, tady mám rád takovéhle hosty. To jsou moje obrazy, to ne. A to, co to stojí? 15 zlotých. Nechce někdo? ano, to je tvoje kniha v obrazu? Jo. A ty jsi se dal na malování? No tak já to tak dělám bokem, já jsem se učil od Bédu Budila, skvělýho malíře světovýho. Ano. No a on když měl ty moje obrazy, říkal, tak to někdy vystav nebo něco. Jsem se styděl. Tak Pavel Kobylka, to je takový světový restaurátor. Ten to taky viděl někde na internetu, tak začal dělat výstavu jednou za rok a on se to i prodává dokonce. No to je dobrý, že se prodávají obrazy. Já jsem někde slyšel, že maluješ především, když tě naštve manželka. Aby se uklidnil. Já to mám s manželkou tak. Ona už je se mnou skoro 20 let. To maluješ dlouho? No já jako občas utrubuju doma, pořád utrubuju a sem tam maluju a to. Ona mi říká, já se z toho troubení zblázním, to je něco strašného. Pořád, tu. Já jsem říkal, podívej se, ty jsi měla z nějakého ajzemoňáka. Ten přijde domů, rozumíš, bude mít tu bandasku s tou hliníkou, bude si takhle lečit, bude šuk, zeptá se ti, jak se máš a jde spát. Jo. No počkej, ale já tady mám ukázku, že nechybělo mnoho a ty jsi jako ajzemoňák byl, nebo respektive v jednom filmu jsi zahrál. Pojďme se na to podívat. Tam ti to sluší mimořádně. Podívej. Taky tam hraje. Když si to tak se napijeme. Dík. Oj. Těbu, víš, co si ještě musíme urobit? Jízdní řád. Ty, já jsi vyfasoval jízdní řády, předpisy. Všecko mám. Ty myslíš nějaké papíry, že? Šiš, to je hůlo. Já nemyslím papíry, já myslím jízdní řád na kočky. To musíme mít časově všecko perfektně sesumírované, aby jsme v tom neměli borda. No jo, pořádek musí být. Pořádek musí být. Jak napadlo Věru Chytilovou tě obsadit? No ona nějak někde slyšela, někde jsme hráli a říkala, máš nějakou muziku napsanou, natočenou? Mám, no, tak to použila do toho filmu. Takhle snadno to šlo. Takhle, no, to, ona to dělala zkrátka, ona byla takhle rychlá ve všem. Jasně. Mě se rozhodla. A tak jsme se stali velký kamarádi s Věrkou a dokonce, jak už já dlouho tady nežiju, tak jsem se vrátil sem hrát a hráli jsme dokonce v Troji, kde ona bydlí. Tam jsem chodil do toho baráku jako domu. Tak mě to napadlo, jdu tam, že jsem zvonit, zvonek nefungoval, tak jsem bouchal na dveře, ona otevřela dveře a říkala, Ježišmar, co tady děláš, ty ještě žiješ? Já říkám, no žiju, babo. Ona říkala, a proč? No na to už se nedá odpovědět. A ty jsi ty proč napadla trubka? Ty jsi nikdy nechtěl kytaru, tak jako... Kytaru ne, já jsem spíš začínal trombon, jako a pak se mi začala líbit trubka, tak v 11. jsem začal hrát, předtím jsem hrál hokej, tak jsem začal v 11. hrát na trubku. Jak se člověk přešmíkne od hokeje, ty jsi hrál za Slovan, za Dorost, zrovna za Dorost, k jazzu. Za Slovan, no. A jak tě to napadne k jazzu od hokeje? Ne, že by ta hokejka s tou trubkou... Poslouchali muziku, já jsem vždycky obdivoval Karla Vlacha, Big Band, uh-huh. Brnát a takhle jsme na to chodili, tak jsem to chtěl hrát. A ty si vzpomeneš mimochodem na svůj první koncert? Aha, já jsem... Moje první hraní bylo, to pamatuju, to jsem měl 17 let. Ano. A hrál jsem takové kavárny. A to bylo v Petržalce, to je hned za Dunajem. Ano. Jmenuje se to Leberfinger Cafe a mám z toho i fotku. A ta kavárna byla úplně prázdná, my jsme zkoušeli ten moderní jazz. A jenom tam byla takhle lavice a tam seděli tři nasraný dětkové a takhle na nás koukali. Když byla pauza, jeden z těch dětků stál a šel ke kapele a říkal, chlapci, vyserte se na to jiu-jitsu. No tam byli vždycky znalci na tom Slovensku, evidentně. A ty jsi potom dostal daleko, ty jsi byl dlouhou dobu členem Točru, tanečního orchestru Československého rozhlasu. No, to byl pojem, to byl velký pojem. Jaký to tam bylo? Tam se říkají legendy tady o tomhle tom orchestru. Krautes mě vytáhl, po vojně jsem tam šel, tak jsem tam potom hrál 22 let. A byla to pro mě úžasná škola, protože tam byli úžasní hráči. Tam byl jako Kubernát, Jelínek, Jirka Jelínek,
Venca Hýbš, takové trumpety tam byly skvělé. A jak to tam chodilo? Pak tam přišel Venca Tý, fakt geniální hráč. Takže to byla úžasná škola pro mě. No a tam bylo spousta osobností, Felix Slováček třeba. Tak to já nevím, že jsi říkal osobnost. Jo, ale hrál tam, ne? No tak hrál, on tam nějak moc do toho nezapadl, jako, že to, tam přišel, no. Hemznul se, no. Vy jste ho nebrali? Nějak moc ne, no. Tak se, protože to skončilo tak, že mu všichni říkali Vivaldi. Říkali mu Vivaldi? Vivaldi, no. A on říkal, proč mi pořád říkáte Vivaldi? A dědek Kris říkal, ty vole, podívej se do zrcadla, to nejsou oči, to jsou Vivaldi. Nelíbí. Přijít se k nám na prodejnu poradit s výběrem dárků je prostě chytrát. Datart, opravdový elektrospecialista. Vteřinku, jenom tady něco dofinišuju. Normální je se bavit. Příjemnou zábavu vám přeje Direkt. Konečně normální pojišťovna. Týden hrajeme o vouchery v hodnotě 10 000 korun od partnera pořadu Atranet. V Prima Trefě můžete také vyhrát saténové povlečení od českého výrobce Brotex. Právě teď Black Friday slevy na Elektro. Kupte třeba sušičku AEG s tepelným čerpadlem po cashbacku jen za 15 990. Nebo sklo keramický sporák Amica jen za 5 499. Více na planeo.cz. Užívejte si až 6 měsíců dokonale hladké pokožky. Vyzkoušejte Philips Lumea IPL s unikátně tvarovanými nástavci pro každou křivku vašeho těla. Na podpaží, obličej i oblast bikin. Navrženo pro bezpečné a šetrné odstranění chloupků. Philips Lumea. Hladká pokožka bez chloupků až na 6 měsíců. Philips. Innovation and you. Na Alze sáhni po robotickém vysavači Rowenta Explorer S95 s extrémním sacím výkonem. Všechny dárky jako na dlani. Tohle je život. A tohle je Vivo. Vždy na vaší straně. Inspiruje vás a posouvá dál. Přemýšlíme, objevujeme, inovujeme. Proto, abyste mohli žít naplno. Váš smartphone Vivo. Novým zákazníkům dáme 200 korun na první objednávku v aplikaci. Nainstalujte, zadejte kód dáme 200 a objednejte jídlo nebo nákup. Dáme jídlo. Jako součást národní kampaně pro imunitní systém rozdává Naturamed roční zásobu vitaminu D do každé domácnosti v České republice. 9 z 10 Čechů získává málo vitaminu D a zdravotnické úřady doporučují ho doplňovat. Na stránce dvitamin.cz získáte roční zásobu vitaminu D zdarma. Vitamin D je dobrý pro imunitní systém a je doporučován zdravotnickými úřady. Navštivte nyní dvitamin.cz. Skvělá chuť kvalitních ingrediencí. Pečené, takže o 50% méně tuku. Lay's Oven Baked. Vyzkoušejte novinku grilovanou zeleninu. Waukro, Aukro. Prodávejte a nakupujte na aukro.cz. Dejte věcem nový život. Určitě si objednal správnou úhlopříčku? Chyba. Prohlédnout si, co vlastně kupujete, je prostě chytrák. Ano. Naprostý profík. To je nový iPhone 13 Pro s profesionální fotosoustavou. Datart. Opravdový elektrospecialista. Tar.
Někdo může požádat o střídání, ale většinou není, kdo by vystřídal právě vás. Proto je tu CTB. Podporuje správnou funkci imunitního systému trojkombinací vitaminu D, zinku a vitaminu C s postupným uvolňováním. CTB. Účinná podpora vašeho imunitního systému. Proměň své dlouhé vlasy už za 8 vteřin s novou LCF Dreamlong Wonderwater od L'Oréal Paris. Náš první kondicionér lehký jako voda s lamelární technologií obnovující povrch vlasů. Pro lesklejší a 10x hladší vlasy. Není divu, že se v USA prodá každou minutu jedna. LCF Wonderwater od L'Oréal Paris. Vy za to stojíte. Já silnou. Lahodnou. Beze spěchu. A vy? Jakou si dáte vy? Davidov. Masterpiece of Coffee. Právě teď extra body na polštáře a peřiny Naturtex s těmito výrobky. Piškoty Opavia, jeden bod navíc. Lenor Secret, prémiová Aviváž, různé druhy, 3 body navíc. A Woolite Girl na praní, různé druhy, 4 body navíc. Penny. 30 kilometrů. Více na bmw.cz. Lukáš Pavlásek, populární komik a herec. Alice Bendová, známá seriálová herečka. A Marek Pavala, kuchař, který vaří výhradně na ohni. Show Jana Krause, premiéra zítra večer na Primě. Tam za dveřmi je temná bytost. Zlá a hladová. My ale víme, jak je těžké být hodný, když vám něco schází. Já vím, jak ti zvednout náladu, princezno. Tak to těžko. Ať už se jedná o maličkosti. Ty malinké kečupky. Nebo čili omáčky. Počkat, ne, radši kečup. Nebo i něco většího. Ahoj. Smažené kuře, královský dort. Je moc dobrý. Zítra vám to budu vyprávět, nechte si chutnat. A nebo třeba filmy a seriály. Ukaž mi to. Tati, tohle musíš vědět. V listopadu na Primě. Pořádně šťavnatý zážitek vám při sledování tohoto pořadu přeje KFC, sponzor programu. Na počasí nezáleží, když máte inteligentní pohon všech kol od Suzuki. No tam nebylo jednoduché zapadnout. No to nebylo jednoduché. To nebylo. A vy jste ale doprovázeli spoustu a spolupracovali jste s řadou lidí, s Karlem Svobodou a s dalšími. No, Karel Svoboda tam taky byl jednou. Že jo? A to byla taková zajímavá story. No. Tak já jsem s ním hrál v kavárně v Alfie a tak dále, tak já ho znám moc dobře. Ale on měl takový trošičku jako, že se seznámí s nějakýma lidma, kteří jsou na špici, a tak ho měl jako rád, že kdo. A on se znal s nějakým fotografem, ten se jmenal Janoušek, to byl takový bolševický fotograf. A ten Janoušek si bral Štrogalovu dceru, to byla svatba. A toho Karla Svobodu na to zavolali. Na tu svatbu, no a ráno on přišel, my jsme rád natáčeli na Výbešově ulici, na Ačko, tam bylo to studio veliký, a tam se měl něco natáčet, jo, a on tam ráno přišel z té svatby, a tam seděla celá ta kapela u stolku, tam se kecalo, a on říkal, jak byl na té svatbě, a podával to v tom duchu, jak daleko to už dotáhl, takhle. A tak Krizl takhle na jiné kouká, říká, Karle, musím ti něco říct, no řekni, no co. Hele, kdyby si se narodil ještě trošičku dřív, ještě si mohl stihnout Heidrichovu svatbu. A byly tam aspoň jakoby poměry, že se musela dodržovat večerka nebo takový přísnější režim? Ne. Vy jste asi dospěli, že jo? Ne, ta kapela byla profesionální. Já si pamatuju, když jsem tam začínal, že jsem přišel pozdě. Ano. Už na prvně jsem přišel asi o 10 minut. Tam sedělo 18 profesionálních hráčů a Chris mi říkal, hele, dobytku, umíš hovno, ještě chodíš pozdě. Ještě jednou už sem nechoď. A to jsem si pamatoval celý život. No ale tehdy se asi pilo dost, ne? Co jsem tak četl v tvé knize. No tak to pilo se, no. Ale já ti ještě řeknu jednu věc. Já jsem měl... Já počkej, tohleto. S touhle kapelou jsme hodně jezdili do ciziny za komunismu. Hlavně do Lipska. Kdy jsme nahrávali takovou tu kravinu Ein Kessel Buntes. Uh-huh. A už jsme tam byli asi po páté. Sedíme v šatně celá ta kapela. Nikdo nemluvil, nás to nebavilo. A najednou Ulrich říká... Za strany východy Němci, SSáčkové, Hitlerjugend. A to, pak jsem se ho zeptal, Milan, co se stalo?
byl jsem na hajzle, neměli tam papír. No, tak nic se nedělo, tichučka, pak no, zezadu se tak někdo zesměle zeptal, a jak to dopadlo, Milane? A Milan říkal, ponožky. No jo, NDR, že jo. No. Takže proto si potom... Ale pak jsme se dostali jednou na západ. Taky. Ano. To jsme šli hrát do Norimberku na jazzový festival Ost-West. Poprvé jsme byli na západě, tak jsme objevovali gumičky, tuštičky. Všecko byl zázrak pro nás. A byl tam s náma takový perkažnista, jeden externí, a ten propašoval 200 marek. A teď jsme měli zkoušku v 10 hodin té Majesté Singer Halle s tím, že pak večer půjdeme, odehrajeme koncert. No a po té zkoušce jsme se rozešli a každý šel totálně jiným směrem. No a za hodinu jsme se kompletně do jednoho sešli v sex shopu. Gumičky, jo? Teď jsme to tam okukovali všechno a oni tam měli ten nafukovací panu. A ten perkašnista, když jsi zbadal, nezjistil, kolik stojí, 195, no to by šlo, jo, mám 200, to by šlo. Málem mi koupil, pak někdo říkal, počkej, neblbni ty vole, tam v těch krabicích je asi 6 nebo 7 dalších. A měl pravdu. Tak jsme postupně nafukovali a jedna byla dokonce mrzáček, neměla prdel. No. Tak tu jsme nechtěli. No to je jasný. Tak jsme vybrali tu nejkrásnější. No a on... Zabalili mu to takové švercové krabici, provázali zlatým provázkem. No a on zaplatil, odešli jsme, my jsme záviděli, samozřejmě to nám bylo předplatný. A jsme odehráli koncert, pak jsme se vrátili do Prahy a za 10 dní jsme hráli Velkou Lucernu s tím Big Bandem. A měli jsme společně šatnu, že ještě s jinou kapelou, a my jsme se střídali na tom pódiu. Zatímco my jsme tam hráli, oni byli v šatně. My jsme tam hráli a v té šatně chodil tam basista Vincek. A tam viděl tu krabici štvercovou s tím provázkem a neviděl, co to je. No. Povolil provázek, otevřel, koukal, viděl nějaký plastik, povytáhnul, ještě kousek povytáhnul, viděl tam. A když to měl do půlky nafoukli, už viděl, co to je, rychle dofoukal a vyspal se s ní. No my jsme se pak vrátili do té šaty, a tam ležela znásilněna na zemi. A teď tu svině, já už ji nechci vrátit, mi 200 marek a takhle to. Hádka strašná, asi půl hodiny malé mrvačka. A teď no. To bylo vážný pro nás, my jsme se nesmáli. A pak někdo zajímal, co si tady hádáte, volovi, to byla stejně kurva. Tak to byly hezký zážitky takhle z cest. No a to by to potom nějak zatrhli, ne? Ty jsi pak přestal cestovat, tam byl nějaký průšvih. No jo, to jsem měl velký problém, no. A takhle ty jsi celý život dělal průšvihy, pokud No, velký problém. Od dětství. A pak mi vrátili pas a pak zrt a už jsem byl v hajzlu. No a co bylo za problém? No, to jsme byli na Kubě a tam bylo jako... Nějaká novinářka tam byla, jenom to byla nastrčená a já jsem tam říkal, jaký ty komunisti a tohle všechno, on to vyčetla a tohle. Ty jsi nechválil? Nechválil, no samozřejmě. Laco Deči! To je všechno, víš? Zatím jo, posekujeme. Tak to mám posek, prosím. Já pozvu na podium dalšího hosta, kterým je pan Dražil.